Takže ahoj, já jsem Falenka a dneska tady mám pro vás video, který asi na mém kanále není úplně obvyklý. Každopádně stala se mi úplně skvělá věc. Dohodla jsem se s Bablodži, že se budu moct namíchat vlastní příchuť čaje. Tak jsem to samozřejmě přijmula a můžeme se jít na to podívat. Takový jakoby kyselejší, ale to je dobrý. Ale tady na ten se prostě těším nejvíc. No je fakt dobrý. Je takový, jakoby, že není vůbec sladký. No tak ten ochutnej, tak ten je fakt dobrý. So turn that summer jam up, I wanna feel that groovy beat. You'll find me tapping on my toes, you'll find me dancing in the street, and I'll be shaking off the blues, just like I'm shaking off my shoes. Love every second of the summertime heat, yeah. I'm not just living, I'm alive. I'm not just breathing to survive. I see imagination twirled as I'm living in this world. And with my eyes wide open, try to take it all in. Now come along and let the good times begin. Tady to je úplně všechno k dnešnímu sestřihu a tímhle bych vám chtěla oznámit, že 18. července se začne prodávat můj bubble. Bude se jmenovat Fall in Love a bude to jakoby Fall závorka Enka in Love. Já nevím, jestli to chápete, ale prostě ladí to celkem k té barvě, shodli jsme se na tom a myslím, že je to celkem super. Má to takovou jakoby sladší chuť a nejvíce k tomu hodí tapilky, ale můžete si tam dát samozřejmě úplně co chcete, ale tapilky doporučuji.
A tímhle se dostáváme k soutěži, kde můžete vyhrát dovolenou na Kanárech se mnou a s ostatníma youtuberama. Já už jsem tu soutěž vysvětlovala na Instagramu, ale pro ty, co by to nevěděli, tak si musíte u Bablodži koupit drink. K tomu si koupit tady to bílý tričko, nemůžeš to zastavit, který stojí 199 korun. Pak už stačí se vyfotit s drinkem a s tričkem, hodit to k sobě na Instagram, označit tam Bablodži a přidat hashtag nemůžeš to zastavit. Potom vyplníte formulář, který vám hodím když tak dolů do popisku videa a od Zootu dostanete k tomu ještě černý tričko zdarma, abyste furt nechodili jenom v tom jednom. Tady to je k dnešnímu videu všechno, všechny důležité informace a všechny důležité odkazy budete mít všechno v popisku videa. Já se tímhle loučím, mějte se hezky a ahoj. Teda šťápu, wow.